Tak bych vás tady chtěl přivítat na závěrečném vyhlášení letního kempu MS Bike Academy. Je to projekt, který jsem vytvořil na podzim, jak jistě asi jste postřehli, a snažím se tímto způsobem pomoct mladým závodníkům, aby se chytli, aby se rozjeli, aby se něco naučili od elitních závodníků. Poživuju to zajímavými hosty, byl tady Ondra Cink. Celý kemp měl takový nádech jedné velké soutěže, se jako Tour de France třeba, kde jste soutěžili v těch svých závodních týmech. Máte, měli jste týmové vlajky, museli jste se ukázat jako manažeři a mluvky a svůj tým představit. Takže myslím si, že to byl opravdu férový a rovnocenný boj. Ty výsledky mám tadyhle na stole, ale ještě než začnu číst ty nejlepší, i ty, kteří statečně bojovali po celý ten týden, tak bych tady představil ceny. Jsou to řezbářské věci od pana Hoffmana, od jednoho mého kamaráda, který mi tady připravil takovýhle perfektní věci. Značka Inkosport, která přispěla tady produktama zdravých mysletyčinek i energetickým pitím, takže budete moct po tom kempíku doplnit minerály. A další značkou Giant, která nám tady podpořila nějakými rukavičkami, které se vždycky hodí, protože při těch pádech první, co je, tak padáme, nebo snažíme se padat na ruce, a ty rukavičky v tom vašem věku, kdy těch pádů ještě hodně, tak rychle odchází. Takže to byl velkolepý dar od této firmy. Takže to asi všechno k tomu úvodnímu představení. Samozřejmě strašně rád bych poděkoval mým kamarádům, kteří mě v tomhle tom pomohli. To je Kamil Pešťák, který právě teď drží tady fotoaparát. Je to tady Zuzka, která drží druhou kameru. Dále Mateš Nepustil, výborný závodník, ale bohužel má nějaké už závodní povinnosti o víkendu, takže musel odjezt, ale myslím si, že jsem ho dostal. Potom velký dík patří tady Luce, naší zdravotnici, která se tady o vás celou dobu starala, dávala klíšťátka, léčila bolístky. Taky velkolepá pomoc. A chtěl bych poděkovat i některým rodičům, kteří mi tady snažili se pomoct v tom zabezpečení a celý ten kemp hodně zjednodušili a oživili. Takže to k tomu poděkování. A jelikož máme za půl hodinky večer, tak já bych se asi pustil rovnou do toho vyhlašování.